Ale v roce 87 jste v ručně psaném životopise napsal toto, kromě jiného. Velký vliv na mé pozdější názory mělo léto roku 1968. Tehdy byli u nás na návštěvě přátelé ze Sovětského svazu. Právě na kontrastu mezi nimi na jedné straně a protisovětskými náladami na druhé mi otec srozumitelně k věku vysvětlil podstatu situace. Bylo to účinnější než cokoliv jiného a také trvalejší. Posměch ve škole ze strany spolužáků pro mou obhajobu našich přátel mě v názoru tenkrát pouze utvrdil. Tak by mě zajímalo, jestli když jste to v roce 87 psal, tak jste tomu opravdu věřil. To je v tomuto výkladu ruské invaze. A vy v tom vidíte, v tom, co jsem napsal, nějaký výklad? Já tady čtu jasně, že vy jste napsal, že pro vás bylo účinnější po konzultaci s otcem a vašimi přáteli ze Sovětského svazu porozumět té invazi nějakým jiným způsobem než tomu, jakým se vyjadřovali vaši spolužáci, kteří se vám tedy kvůli tomu smáli. Tak se ptám, jestli vy jste tehdy v roce 87 věřil tomu, co píšete, nebo jestli vám to přišlo, že to tak je dobré pro vaši kariéru. To, co tam čtete, nehovoří ani o výkladu invaze jedním nebo druhým Tak věřil způsobem. Nebo nevěřil? Psal jste to zúčelně nebo protože jste tomu věřil? Já jsem tam vůbec invazi nehodnotil a opravdu se o tom nebudu bavit, protože to k dnešku nemá naprosto žádný vztah. Já myslím, že má. Tak u toho zůstaneme. Že tak věřil nebo nevěřil? Řekl jsem, že u toho zůstaneme. U čeho? U toho, co je tam napsáno. Že to pořád platí. Já, tak no já tady mám i ten rukopis, totiž. To je v pořádku, já vám ho klidně podepíšu potom.